My jsme teďka v Ústí nad Labem a já budu točit rozhovor s Martinem Hranáčem, prostě, ty vole. On je pro mě úžasný gay vzor, on prostě je herec a zpěvák a on je tak talentovaný. Počkej, byste se ztratil. Já fakt nemám tušení, kde jsme a jsme pro někde, ví kde. Fakt jsme si měli koupit taxíka. Jako na co já vydělávám tak obrovský peníze těmale videama, když si pak ani nekoupím taxík. Hlavně, že mi nějaká paní říká, no to pojedete tady tím směrem a to bude v pohodě všecko, víš, všecko znám. A jenom 3 zastávky. A on ten hotel nikde. Ahoj, já mám mít dneska jakože schůzku s Martinem Hranáčem. A on tady má bejt a ještě tady není, já nevím. Doufám, že přijde, strašně moc ho zbožňu. O můj bože. Už tady čekám jako asi půl hodiny. A ještě pořád nic? Já to nechápu. Asi má trošku zpoždění, doufám, že přijde. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj. Čau, čau, jak se máš? Mua, mua. Ahoj. Tak koukám, že z toho už hodně vypil tady. A já bych teda navrhovala, aby jsme si sedli někam jinam, aby jsme k sebe měli trošku blíž a potom se mě teda zeptej na všechno, na co chceš. Super. Tak fajn. Tak fajn. Já jsem hrozně šťastný, že prostě jsi tady. Mám všechno úžasný pásek, Prada. Prada. Jo, já mám Gucci. To je úžasný, co ty máš rád za značky? Prosím, to mi musíš říct. Tak já mám rád hlavně značky, které jsou levný. Ne, jasně, já srandu mám rád Louis Vuitton, že jo, mám rád... Taky! Kuchy. No, jasně, tak jakože jsem nezažil ještě žádnýho homosexuála, který by neměl rád takovýhle značky. A nedávej to tak blízko, budou mi vidět u hry. Ale prosím tě, já jsem se ti chtěla zeptat, já jsem koukal na ty tvoje videa. Mm-hmm. Hele, líbí se mi, ale myslím si, že budeš mít i hodně fanoušků na internetu. Já vím, já mám hrozně moc, prostě. Co ti oni píšou, mají všichni škole? Hrozně rádi co a prostě, že jsem prostě úžasný. A jestli si s nima prostě něco nezačnu. Dobrý, a teď ještě jednou, a co ti píšou třeba takhle špatnýho? Mně nikdo nepíše nic špatného, mě mají všichni rádi. Jo. Jsem hrozně oblíbený. Tak já jsem si, že ti chtěl dělat přes hubu teď někde. Kdo to říkal? Tak víš co, tahle ta gay komunita, tady se ví všechno hned. Nemáš strach někdy? Ne, z čeho? No nevím, asi z heteráku. Máš strach teda z těch heteráku nebo ne? Ne. Nebojíš se, že by ti někdy dali přes hodinu? Ne, mi se hrozně líbí, jsou pěkný, jako jednou jsem měla takhle jednoho úžasnýho. Ty vole, ten mě tak totálně prostě vyčerpal. Vyčerpal. Postu kluků ti nějak nemůže přijít na jméno? No myslím tím jako, že určitě se někomu příčí tvoje vystupování a tvoje chování. Proč? Já jsem takovej krásnej, chytrej, nejdokonalejší prostě. Takovej, já se nedivím, že tě miluju, já bych tě taky miloval, jo? Protože jsi zajímavý člověk. Díky. Myslím si, že všichni vy, kteří koukáte na jeho videa, tak byste se měli zamyslet sami nad sebou, jestli vám vůbec má smysl psát nějaký špatný komenty, když je člověk sám sebou. Jo, potrestat, svá za to potrestat. Já si myslím, že dnešní problém. Problém lidí v dnešní společnosti je právě ten, že odsuzují lidi, kteří jsou nějakým způsobem osobitý a výjimečný. Což ty seš samozřejmě. No samozřejmě, že já jsem dokonalý. A seš skvělej, seš báječný, dokonce jsi udělal dobře i make-up. Díky. Jo, používáš i pudr? Ne. Nepoužíváš, že se tak nepoužíváš? Ne. Já mám tady takovou radu teda pro všechny diváky a teda i pro tebe. Používejte řasenku, to je dobrý nápad. Já mám krátký řasy na to. Ale právě, že jenom na horní řasy, potom to není nikdy vidět. Jo. No. Takže tak, neber mě tak zblízka. Tak po mě všichni říkali, že jsem ostuda homosexuál. Dej tu kameru dál ode mě, nebo já. Já jsem chtěl říct, že jsem to vždycky ostuda homosexuálu, no. Ale... Právě, že jsem rád, že teď nejsem moc vidět, že už se to o mě neříká. A jsem hrozně rád, že mám tady někoho, kdo mě bude následovat. Jo. Někoho, kdo je ještě větší ostuda homosexuálů, než jsem byl kdy já. Větší buzna. Takže jo. Doufám, že třeba po tobě už mi konečně někdo dá tu desku na ten barák a řekne, tady žil a narodil se nejznámější gay včera. Hele, jaký to je vlastně být jako známý gay? No je to super, já prostě potkávám hezký kluky, který mě prostě znají.
No a jenom díky tomu jsem se prostě, mě oslovila Rebeka a díky tomu mě seznámila s Kubíkem. Kdo je to Rebeka? A Rebeka, no to je best kámoška, se kterou se znám na Fípku. A co je to Fípko? No Facebook, ne. Fípko, jo. To je nějaký nový název asi zřejmě. No jasně, na FBčku prostě ji tam musím mít, jako prostě jsme sestry, ne. Hele, kdy jsi chtěl být známý, jako kdy jsi pochopil, že chceš být jakoby hodně známý gay tady v České republice? Když mi bylo 6 a nosil jsem takový ty hezký prostě na ty lodičky a měl jsem rád prostě hodně make-upu a tvářenky a prostě jsem se hezky oblíkal a měl jsem takový úplý podprsenky a takhle a prostě jsem říkal, já chci, aby lidi na mě koukali, protože jsem prostě hezký. Dobře. No. A plánoval jsi třeba někdy, že by ses třeba i registroval? Jo, já bych chtěl mít gay svatbu, měl bych takový krásný černobílý šaty, prostě něco jako měla Lady Gaga z toho masa, ale bych to měl udělaný z takový kraječky, aby mi prostě byly vidět bradavky a pan farář by mě prostě oddal a bylo by to v kostele. V kostele? No, znesvětíme kostel hezky. A oltář. Okej. Dobře, já jsem... Z toho nemi podvazky. Já jsem trošku v šoku, ale poslouchej. Proč? Tak, je to pěkný. Věřící. Kecáš. No, stalo se mi to asi před rokem. Kvůli komu? Začal jsem věřit. Kvůli komu? Kvůli sobě. Tak tomu nevěřím. Věříš Boha? Ne. Nevěřím. Jako takhle, ať si každý věří, čemu chce. Ano. Jako já nechávám prostě všemu, já nechci nikoho přesvědčovat, že prostě... Bůh je špatný, nebo takhle, ale já tomu prostě nevěřím. Mě docela šokuje tvůj názor na gay svět, jako na vůbec celkově. Proč? Šokuješ mě. No tak já bych si vždycky představoval, kdyby ten můj měl prostě být jako nezbedný a já bych ho potrestal, svázal prostě a nemohl by se vůbec bránit. A prostě třeba jako i něco drsnějšího, nějaký jako třeba ty uděláš si na mé obličeji undych, já slyš za to. Aha. No, nebo třeba nějaký třeba fisting, třeba rukavicích, sádlo, takhle prostě, takhle. Okej, vážení a milí televizní diváci. Chtěl bych vám do nového roku popřát hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky, mějte se rádi a... Jakkoliv chcete, tvrdě, měce, to je hezký, jako jakkoliv, to je pěkný prostě. Dobře, a dozadu. Já jsem chtěla říct, že vám přeju všem krásné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok. A už teda asi půjdu, protože koukám, že já moc sádlo totiž nemusím, víš, pokud tam nejsou škvarky. A je mi hrozně líto, že jsem tady vůbec jakoby byl a že jsem s tebou mluvil, protože... Proč? Já tě úplně zbožňu, jsi úplně úžasný a dokonalej. Ty jsi opravdu úchyl. O, to nejsem. Ty jsi fakt opravdu nemocný úchylák. A lidi to píšou dobře na těch, na tom YouTube o tobě, že jsi vykroucená, nechutná, buzná, že by tě zabili. Fakt, jakoby děcka, píšete to dobře, píšte to ještě hůř, protože on si to zaslouží. Je to nechutná teplá buzna. Je to nechutná teplá buzna, která má ráda fisting se sádlem. A vy si pište do těch komentů, co chcete, protože já osobně jsem teda gay, ale jsem zhnusen. Takže krásné prožití vánočních svátků. Užijte si to, neřvi. Užijte si to a mějte se krásně a já jdu domů, protože já tady s tebou prostě za jedním stolem sedět nebudu, prostě mě se hnusíš, ty se mě fakt hnusíš. Počkej. Nechlebej. Ne, prosím. Prosím tě, ne. Poslouchej, já ti řeknu asi tohle, ne, fakt seš odporný, seš nechutnej. Ale... A zpamatuj se, buď normálně na babi, protože ty seš normálně heterák, ty ne, seš fakt nejsem, heterák. Já nejsem heterák. Ty seš, poslouchej, ty jsi hetero, rozumíš? Ne, ne to... Jsi hetero. Je to heterák a už jsem... Ne, ne, ne.